Franku, dívej se. To je Rafik. To jsou finty, co? To jsou finty. Jak létají. A tam jeden lapí. Na lodi. Šepulko, my jedeme na vodičce, dívej se na to. Na moři. Jedeme z Pasosu, z ostrova, do Řecka. Na pevninu. No, jdeme, babička taky bude tady mudrovat. Kuku. A v Chorvatsku jsem pirátsky krmil rybama z ruky a udělali zob a klobli mě do ruky. Dolu má pan Tobiáš auto a na druhé straně lodi. Vzal jsem tu loď a není vidět. Nevím, kterým se to ukládá. Prvním, tak se to vydal nevíte. Ale nema, nebo...